Mé jméno je Robert Haken, jsem Microsoft Most Valuable Professional pro technologie ASP.NET a Internet Information Serveru. A v civilním životě jsem softwarový architekt ve společnosti Havi. To moje dnešní téma optimalizace výkonu webových aplikací ASP.NET bych chtěl pojmout jako takovej průjezd z rychlíku, kde bych vás chtěl inspirovat na možný nástroje a na možný techniky, jak pomoci webovým aplikacím k nějakému lepšímu výkonovému dojmu. Nicméně je to všechno zamýšlené jako inspirace a abyste si případně další detaily k tomu dohledali sami a vyzkoušeli si to hlavně. Já už jsem v anotaci sliboval, že celá ta přednáška má jeden jediný slide. A ten slide vypadá takhle. 5 nástrojů, 5 kroků k tomu, jak pomoci vaší aplikaci, aby byla trochu výkonnější. První krok, přemýšlej, s ním související okometrie. V zásadě, co je vůbec úplně nejdůležitější na webových aplikacích je, aby než se pustíte do jejich vývoje, jste se pozastavili nad tím, v jakém prostředí ta aplikace poběží, jak bude uspořádaný uživatelský rozhraní, jestli to je veřejně dostupná aplikace, kde je prostě nepředvídatelná zátěž, nebo jestli to poběží v intranetu, kde zase nemusíte řešit třeba objemy přenesených dat a latence a řešíte tu svoji aplikaci pro třeba známou množinu cílových browserů, zatímco u veřejných aplikací musíte vzít v úvahu širší spektrum přístupů, mobilní zařízení. Takže úplně první, přemýšlejte. Ve finále tím získáte úplně nejvíc a stojí to nejmíň. Samozřejmě každý to tak nějak podvědomně dělá na začátku, ale nepodceňujte to. Ten nástroj okometrie, ono je to taky o tom, že vlastně co tvoří ten výsledný dojem toho uživatele pracující s tím webem. Není to, jestli ten váš request konkrétní je odbavený za 200 milisekund, za 2 milisekundy nebo za 500 milisekund. Je to o tom, jak rychle se dostane k cíli, jaká je pro něj ta ergonomie ovládání, jestli ty tlačítka jsou na těch místech, kde očekává, jestli se rychle dostane k cíli. A pokud budete mít blbě navržený uživatelský rozhraní a ergonomii toho ovládání, tak potom už na tom samotném hard výkonu to těžko doženete. Nicméně, samozřejmě dneska tady nejsme o to, aby jsme si povídali tady o těch obecných věcech. A proto ty další 4 kroky a techniky už budou konkrétnější nad kódem. První z nich, kešování a měření výkonnosti vašich webů pomocí Fiedlera a Web Capacity Analysis Toolu. Další v pořadí, co typicky je výkonovým problémem všech webových aplikací, jsou databázové přístupy. Když už vlastně urvete data z cache a musí se pro ně dojít do databáze, tak je to typicky jedna z nejdražších operací a něco, co budete muset na to věnovat pozornost. Čtvrtý bod, rychlost algoritmů a to, jak třeba se podívat, kde byste mohli mít slabý místa pomocí performance profilerů. Ukážu vám jeden konkrétní. U těch databázových přístupů jsem nezmínil, ale dneska jsem to tady tweetoval. Database Management Views. Samozřejmě profiler a takový ty běžný nástroje všichni známe, ale chci vám ukázat něco, co třeba neznáte úplně všichni. A poslední část, Request Optimization a případně nástroj eSlow, kde půjde o takové věci, jako je komprese HTTP přenosů, minifikace a bundling skriptů a kaskádových stylů, bundling obrázků, embedování obrázků a podobné věci. Tak.
Pojďme hned na tu dvojku a to je cacheování. Druhý slide, který teda je nad plán, je tenhle ten. Cacheování. Co je pro vás vlastně cílem celého toho cacheování? A v zásadě je to o tom, že nějaký objem dat, ať už to jsou data získané z databáze, anebo sestavení celého toho výstupního requestu, který jste relativně draze získali, tak se je snažíte uchovat pro opakované použití. No a aby to celé probíhalo nějak inteligentně, tak jsou vlastně v ASP.NET vestavěný cacheovací mechanismy na to. A podíváme se na ten první z nich, a to je datový cacheování. Datový cacheování spočívá v tom, že vlastně necacheujete úplně celý výstup. Prosím? Hezky. To vyplo teď? A nadlouho? To vypne. Tak snad už s tím bojovat nebudem. Datový cacheování. Datový cacheování spočívá v tom, že vy se snažíte data získaný pro ten váš serverový kód, pro tu vaši aplikaci, typicky data získaný z databází nebo získaný z externích zdrojů, z různých webových služeb a prostě služeb třetích stran, a uchovat si v té své aplikaci tak, abyste mohli opakovaně použít. A co já vám tady teď chci ukázat je, jaký to může mít vliv na výkon. Ta výchozí situace úplně primitivní, kterou jsem se tady snažil nasimulovat, je, že ve stránce mám dva labely. Jeden ten label ukazuje, kdy byla ta stránka vygenerovaná, a druhý label ukazuje data. Ty data pro demonstraci zase jsou jenom okamžikem, kdy vznikly, nic jiného v těch datech není. A v tom obslužném kódu ani nevolám databázi, mám tady jenom prostě nasimulovaný to, že to něco trvá thread sleepem na 400 milisekund. Kolik si myslíte, že je takovej rozumnej dotaz do databáze? Kolik zabere na serveru, kde ta databáze třeba běží na tom samém stroji SQLková databáze? Házejte na mě čísla nějaký. 100 milisekund, 300, 2 milisekundy, 20. Opravdu máte teda všichni, protože samozřejmě záleží, jak je optimalizovaný ten dotaz samotný. Dostat se na 2 milisekundy už je hodně velká frajeřina, hodně velký jakoby stroj. A typicky to jsou nějaký malý desítky milisekund na to, aby jste odbavili i ty nejjednodušší databázové requesty. 400 milisekund, který já tady mám, naopak jsou typicky už relativně jakoby robustnějším dotazem do té databáze. Může to být prostě šáhnutí pro nějaký report nebo něco takového. A zase v té další sekci, kde se budeme bavit o databázi, tak se můžeme bavit o tom, jak snížit ten čas na straně databáze, ale je potřeba si uvědomit, že ať budete optimalizovat sebe víc na straně databáze a naměříte třeba na straně SQLu nějakou pomyslnou nulu, prostě 1, 2, 10 milisekund, tak pořád musíte počítat s poměrně velkou režií té komunikace s tou databází. Takže ve finále se dostanete na nějaký desítky milisekund na každém dotazu. Já to tady mám simulovaný teda 400 milisekundama, vracím ten aktuální čas, aby bylo vidět, ze kdy ty data jsou. A když tohle to pustím bez cacheování, tak v zásadě mám stránku, která při každém requestu zabere 400 milisekund plus minus nějaký drobný režie k tomu a refreshuje se mi na každý request zvlášť. Co vám chci teď ukázat je, kolik takováhle stránka, jak změřit její výkon a jak potom porovnávat ty úpravy, které na ní budeme dělat. Kdo z vás zná Fiddler? Super. Fiddler, když to jenom shrnu v rychlosti, jednoduchý nástroj, který se pustí na straně klienta a zachytává HTTP komunikaci. On ve skutečnosti funguje tak, že se tam
vlastně v mezeří jako proxy server, nasměruje na sebe výchozí nastavení proxy a tím pádem veškerý programy, které používají to výchozí nastavení Windows pro připojení k internetu, tak tu komunikaci tlačí přes něj a on ji dokáže zachytávat. Kdo to neznáte, na webu Fiddler napište, vyskočí to na vás. A případně já to dám do odkazů k této prezentaci. Když teda udělám request se zapnutým Fiddlerem, tak ten request se mi zaznamená a můžu si tady prohlížet detaily toho requestu. Ten Fiddler je výborný v tom, že samozřejmě mi ukazuje přesně, co se posílalo na server a co se vrátilo ze serveru, včetně hlaviček, všeho, kompletní tu HTTP komunikaci. Samozřejmě můžu tam různě prohlížet. Můžu další věc, který to umí, jsou samozřejmě tady statistiky, které mi zase ukazují, kolik to trvalo. Tady třeba to overall elapsed 402 milisekund, což je teda vlastně čas z pohledu klienta, kolik mu to trvalo, včetně té komunikace HTTP, všechno kolem toho. Vidíte, že té režie je tam relativně málo, že opravdu těch 400 milisekund je tam ta stěžejní problém, který tam máme. Kdybychom byli samozřejmě někde přistupovali ke vzdálenému serveru přes síť, tak tam té režie je mnohem víc, ale pořád jsou to většinou jednotky až nějaký malý desítky milisekund podle toho, jakou máte latenci v té síti a rychlost té sítě. Co vám chci ukázat, je nástroj WCAT, Web Capacity Analysis Tool. Jednoduchý nástroj, který, když zadáte do Google WCAT, tak vlastně první dvě věci, které na vás vypadnou, je WCAT Fiddler Extension, což je doplněk do Fiddlera, který vám umožňuje ten WCAT z Fiddlera spouštět přímo tím, že vyberete příslušný request nebo i dokonce množinu těch requestů a ty vám tvoří vlastně jakoby tu nahranou zátěž a ten WCAT samotný, což je ta druhá položka, který jenom nainstalujete, nemusí se to konfigurovat nic, tak ten vlastně spočívá v tom, že vám dokáže pustit paralelně relativně libovolné množství klientů, který vám budou sami o sobě ti jednotliví klienti generovat sekvenční zátěž na tu zaznamenanou sérii requestů. Takže pokud tam mám jeden request, tak prostě každý ten jednotlivý klient pošle request, čeká na odpověď, jakmile mu dojde odpověď, pošle další request a takhle buší do toho serveru pořád dokola. A když to celé se propojí s Fiddlerem, tak ta jednoduchost potom, ta krása jednoduchosti pak spočívá v tom, že vy si vyberete ten jeden request teda a buď je to lokální ladění, nemusíte nic řešit pravým tlačítkem a run WCAT script for selected sessions, anebo je to vzdálený server, což jako nebývá úplně obvyklý, ale může to být váš vývojářský server. Nedoporučuji tomu spouštět pro produkční servery, mohlo by jim to udělat velkou hlavu, ale případně je tady configure WCAT run, kde můžete zvolit, vůči jakému serveru to chcete pouštět, kolik těch virtuálních klientů paralelně tam chcete a dobu trvání toho testu. Já ji záměrně zkrátím, dám tam nějakých 10 vteřin, oni ty výsledky vycházejí tady na lokálním počítači stejně, tak aby jsme na to nemuseli čekat. A pustím to v určitý naší demo stránce. Teď vidíte ten WCAT, že nebýt toho Fiddlera, tak je to šílenost. To je prostě command lineová série, která prostě se musí konfigurovat, musí se tam připravovat ten request. Dost obtížně se to celý dává dohromady. Všechno za vás udělá ta extensiona a pustí tu nahranou zátěž. To, že si můžete v tom Fiddleru to nahrát, zároveň pro vás znamená, že můžete vlastně si udělat libovolnou posloupnost těch operací, přihlásit se do toho vašeho webu, proklikat se někam na novou objednávku, rekapitulaci objednat a změřit výkonnost celého toho procesu najednou. Tak, tady tohle jsou výsledky toho WCATu. Každý hned vidí, že to není úplně nejrychlejší. Ne. Ten WCAT ve skutečnosti vygeneruje takovej pozoruhodný XML, který taky není moc přehledný.
Ale ono ve skutečnosti se na něj uplatňuje nějaká accessibility transformace, kterou nový Internet Explorery zkušeně bojkotují. Takže stačí přepnout na Internet Explorer 8. A výsledek je tady. A vidíte, že to naměřilo 2,5 requestu za vteřinu, což zhruba odpovídá těm 400 milisekundám, že dokáže natočit těch 2,5, 400, 400, 200. A je tady vidět, kolik vlastně to typicky trvalo. Všechny ty requesty, co tady jsou, se vyšly kolem 400 a 401. Tyhle ty úplně minima, ty většinou jsou špatně, ale vidět, že od 1% až po 100% všechno kolem 400. Je tam spousta dalších detailů, které by vás mohly pak zajímat, ale to klíčové číslo, které většinou měříte, je, kolik requestů to utáhlo za vteřinu a případně kolik trval ten jeden request, 400 průměrně. Tak a teď vlastně celý to kešování, pardon, nějaký dotaz? Celý to kešování, pokud bych zase v tom kódu nějak jednoduše se snažil naznačit, tak vlastně tady to běžné volání na metodě getData, která vrací data pro ten label, se původně volá přímo to získání dat z databáze, já ho tady zakomentuju, a tím se mi tady zaktivuje ten kód, který to dělá prostřednictvím cache. To malinko zmenším. Vidíte, to je vzadu, přiměřeně. V zásadě jde o to, že cache je nějaký mechanismus, kde jsou data uložený pod klíčem. Tím klíčem v případě té HTTP cache, to, že to tady volám přes HTTP runtime cache, je to samé, jako kdybyste používali page cache, taky všechny ty incentrické objekty, které tam jsou pod tím pojmenováním cache. A tohle je ta původní cache, která vlastně byla od verze frameworku 1.1 v Assembly System Web od 4 nebo 4.5, teď od 4, myslím, vejš, je možný používat memory cache, která je trošku vlastně jakoby abstraktnější v tom, že není umístěná v té Assembly System Web, ale i tahle cache, která je v System Web Assembly, tak ji můžete používat klidně i ve WinForms aplikacích, kdekoliv, kde si nalinkujete tu System Web Assembly. Samozřejmě blbě, že ta Assembly je relativně velká, takže se blbě distribuje s tou aplikací. Proto to Microsoft vyhodil do té memory cache, tam udělal a je to v Assembly dneska nějaký systém caching, nebo tak nějak se jmenuje. Průšvih, ale který Microsoft udělal, je, že myšlenka byla dobrá, ale někde na půli cesty to opustilo, tu hlavní myšlenku. A stalo se jim, že ta asynchronová, ta systém caching, nebo jak se jmenuje, tak není součástí klientského profilu těch nových .NET frameworků a je stejně jenom v tom plném extended profilu, který na většině těch desktopových klientů není. Ale můžete si tohle z toho DLLko připojit. Aspoň se vás nebudou ty administrátoři ptát, proč tam na WinForms aplikaci máte nalinkovaný systém web. A zpátky k tomuhle z tomu. Je to tam uložený pod klíčem stringovým a to vyzvedávání je prostě jako ze slovníku. Buď to v tom slovníku najde v té cache, a potom vlastně celý tenhle část se přeskočí a vrátí se ten výsledek, nebo to v tom nenajde. A je tady taková technika, která se říká locking s double checkem. V zásadě jde o to, že vy optimisticky předpokládáte, že to v té cache spíš bude a radujete se, že co nejrychleji to potřebujete z té cache dostat a zámek, lock je relativně drahý. Tak proč neskusit to z té cache vytáhnout bez zámku? Když se to povede, super. Když se to nepovede, tak teprve uvalím zámek. Ale teď bohužel to musím z té cache zkusit vytáhnout znova, protože mezi tím to tam mohl někdo narvat, protože jsem nebyl pod ochranou toho zámku. Takže pod ochranou toho zámku to zkusím znova, když to tam pořád ještě není, tak si ten výsledek dostanu z databáze a zapíšu ho do cache. To zapisování do cache je v podstatě taková, buď to tam můžete zapsat přímo přes indexer, a nebo pomocí metody add nebo insert, ty signatury, u té memory cache je ta signatura velmi podobná, v zásadě klíč, hodnota, případné závislosti, absolutní expirace a sliding expirace, absolutní je teda
přesně okamžik, v kterém se to má nejpozději vyhodit z té cache. Sliding je od posledního použití, jak dlouho to tam smí být. Když to někdo nepoužije, tak se to má vyhodit. Priorita a on-remove callback je případná metoda, která se má zavolat, kdyby to z té cache vypadlo. V této souvislosti samozřejmě potřeba zmínit, že ta cache má vlastní inteligenci. Na pozadí ona si hlídá, jak často se co používá, jakou to má prioritu, kolik paměti využíváte a vyhazuje sama, ta sama vyhazuje nepotřebné věci nebo ty méně používané. Takže se nebojte do té cache opravdu toho dávat hodně. Ta cache si s tím poradí a vybere si sama, co tam pod jakou prioritou často používáte a to si tam nechá. Další věc, která tam je, jsou ty dependencies. Tam je potřeba jenom vlastně zmínit, že je možný dělat dependenci na jiném záznamu v cache, což se hodí, pokud potřebujete pak najednou třeba vyhodit celou množinu dat, třeba někdo vám zapíše nějaké nové nastavení a vy potřebujete zahodit kus, nebo se vám změní ceníky a potřebujete jako zahodit produktový katalog nebo něco takového. A mezi ty dependenci, ještě standardní dependenci, je možný udělat dependenci na souboru a dependenci na databázovém dotazu. Na souboru ano, to klidně používejte, protože tam je file monitor, který se přihlásí na odběr událostí z Windows a dozví se jakoby levně o tom, že došlo ke změně nějakého souboru. Na SQL nedoporučuju, protože tam na starých SQLech 2000 a starší, což je teda dneska už pravěk, tak tam nebyla žádná podpora, tam nezbývalo, než že ten cacheovací mechanismus se neustále v nějakých intervalech ptal, pouštěl ten dotaz do databáze, jestli se tam náhodou něco nezměnilo. A od cyklu 2005 vejš je tam taková slabá podpora pomocí service brokerů a notification services, ale pořád jakoby je ten problém, že SQL vás nedokáže aktivně vlastně triggerovat, nedokáže vás aktivně vlastně se s váma spojit a musí ten klient držet otevřený spojení na ten SQL, v kterým teda se neptá furt dokola, jak ten výsledek dopadl a jestli se něco změnilo, ale čeká tam takovým jakoby waitem, je tam vlastně držený spojení pro každou tu dependenci o tom, jestli nedošlo vlastně k té změně. Takže velmi opatrně s těma cache dependency. No, co vám chci ukázat je tady cacheování na 5 vteřin nastavený. Samozřejmě, když teď začnu refreshovat, refreshuje se mi, kdy byla stránka vygenerovaná, ale ne ze kdy mám data, tam to je jednou za 5 vteřin. Tak. A co mi to udělá teď s tím fiddlerem, s těma číslama? Kolik si myslíte, že natočí teď? A kolik bude trvat ten request typicky? 1 milisekundu natočí, bude trvat. A kolik teda natočí? Uvidíte hned ty čísla, že ten rozdíl je velký. Samozřejmě, kdybychom tam neměli 400 milisekund, ale třeba standardních nějakých 50-80 milisekund na ty databázové dotazy, tak už ten první request by nedělal 2,5 requestu za vteřinu, ale víc. Ale v tomhle případě se dostáváme na číslo 1140 requestů za vteřinu. Utáhne v tuhle chvíli ten váš server. Přestože musí generovat každou tu stránku zvlášť, probíhá životní cyklus té stránky, všechno, jenom jsme ušetřili ten dotaz do databáze. A ten čas, ty typické časy, které tady jsou od 0 do 1 milisekundy, takže opravdu strašně málo je ta režie. Takže tohle je datová cache. Ale datová cache znamená, že vlastně opravdu každý ten request probíhá ten code behind nebo celý ten code toho requestu, jenom ušetříte ty drahé operace a ty data reusujete, které už jste jednou získali. Další, ano. No, tam, pokud bych odbočil třeba na Azure, na cluster a na takovéhle věci, tak tam potom samozřejmě ten problém je invalidace té cache, jak ty stroje se navzájem dozví o tom, že mají vyhodit něco z té cache.
To, že má každý svůj cache, to ještě není tak velký problém, protože každý jednou zaplatil drahý dotaz, dotáhl si to k sobě a má to u sebe v paměti uložený. A existuje tam několik technik, na co se podívejte, není na to teď prostor, tak nový Azure Caching Services, ty už fungují v režimu providera a umožňují vám z webkonfigu vyměnit toho cache providera za vlastního providera a potom tam opravdu jakoby existuje distribuovaná cache, obzvlášť pro output cache, ke kterým se teď dostaneme, se to používá, kde je i ta distribuovaná invalidace. Co se týče tyhle čistý jakoby datový cache, tak tam typicky se to řeší přes nějaký service bus nebo přes nějaký takovýhle jakoby zprávy, které si posílají ty jednotlivé nody, aby invalidovaly cache navzájem. V téhle jakoby zadarmo podobě to nepodporuje synchronizaci více instancí. Pokud chcete synchronizovat více instancí, tak musíte tam doplnit nějaký vlastní mechanismus. Ano. Tak. A další ta cache, kterou vám chci ukázat, je output cache. Output cache spočívá v tom, že se vlastně necachejou vstupní data, které někde získáváte pro tu vaši aplikaci, ale cachejují se výstupní data z té vaší aplikace. Ten vyrendrovaný HTML kód, nebo ať už to je cokoliv, obrázek, soubor ke stažení, report, tak vlastně celý ten výstupní stream nebo ten výstupní balík bytů se zakešuje. Ten mechanismus, proč tohle je výhodný, je, že vlastně v těch opakovaných requestech potom se vám na serveru vůbec nespouští vlastně plný životní cyklus toho requestu, ale jenom velmi omezený první počáteční fáze, kde je autentizace, autorizace a takovéhle věci. A potom hned se vyzvedne vlastně ten výsledek z cache, pokud tam je. A v případě třeba webformu už se vůbec nedělá instance handlerů a page a všechny tyhle ty fáze init, load a všechny tyhle ty další věci. A takže jenom pro rychlou ukázku, pardon, teď jsem klik vedle. Pro rychlou ukázku, a pokud bych na téhle stránce, tak jak jsem ji teď měl a natočili jsme na ní 1100, zapnul výstupný cacheování. Na webformech se to typicky dělá přes direktivu output cache, kterou tady mám připravenou a odkomentuju si ji, která v zásadě má akorát duration, jak dlouho to má v té cache být. Variby param je v zásadě o tom, jak má vlastně rozlišovat jednotlivý záznamy v cache, jestli chcete mít pro jednu stránku jeden jediný záznam, nebo jestli třeba pro každý, pokud ta stránka má třeba v query stringu IDčko, tak jestli pro každý to IDčko chcete mít samostatný záznam v té cache, co vám dělá ten variátor té cache. Jsou tam možnost buď přes parametry, nebo přes možnosti hlaviček, co je v headerech, anebo pak Variby Custom se často používá, kde si napíšete vlastní obslužný kód, třeba pro každého uživatele zvlášť tu cache. A location je, kde mají být ty data uložený. Server je, že vlastně primárně se cacheuje na serveru, pak vám ukážu ještě, jak se to chová s tím nastavením any. Samozřejmě tohle se dá ovládat i z kódu. U MVC je to v atributu těch jednotlivých kontrolerů a vyuček. A pustím to. A teď na 60 vteřin jsem to nastavil, takže vidíte, že když refreshu, tak se nemění ani to, kdy byla ta stránka vygenerovaná. A pokud na tohle pustím teď zase ten zátěžový test, tak kolik myslíte, že to natočí? Házejte něco, než to dokončí se. 60 tisíc. Zažil jsem 60 tisíc, ale na tomhle mém stroji se to nepovede, myslím. Tisíc jsem viděl jednou v životě na jako dobrým stroji, na simulaci, kde byla opravdu prázdná stránka. A samozřejmě někdo zkoušel prostě, kolik dokáže co nejvíc natočit. Tady je to teda 6 tisíc, desetina z toho zhruba.
No, ono už pak se dostanete i, vezměte si, že na té stránce skoro vůbec nic není, jsou tam nějaký dva labely a už je tam bitový tok 68 megabitů za sekundu. Jo. Ono za chvíli, pokud by ty stránky byly, trošku něco na nich bylo, tak pro vás za chvíli větším problémem bude vůbec propustnost toho serveru síťová, než to, kolik ten server dokáže útočit na té cache. Takže je to opravdu technika, která samozřejmě není vhodná pro úplně všechny situace. Musíte si rozmyslet, jako jestli do té cache, co do ní budete dávat, jestli je to pro vás opakovaně použitelný. Schválně si přijdete na to, takhle, jak jsem teď udělal ten příklad, co tam je za zádrhel. Nebo nedokonalost. Ono to... Prosím? Tak samozřejmě, čas se neaktualizuje, v tom spočívá ta cache, že dostává pořád ten samý výsledek. Ale... Prosím? Blbě se to vyvíjí, to se dá vypnout naštěstí snadno ve webkonfigu centrálně ta cache. Tady je taková chyba logická v tom, že já vlastně dvojnásobný cacheování tam mám, output cache mám na 60 vteřin a tu vnitřní cache datovou mám na nějakých 5 nebo kolik tam bylo vteřin. Což je nesmysl, protože jednou za těch 60 vteřin se to stejně z té databáze vyzvedne, pak to visí 5 vteřin v té datové cache úplně zbytečně, protože 60 vteřin to drží ta output cache. Takže pozor na křížení těch cacheovacích technik. Samozřejmě i to křížení se používá, ale pak zase by to muselo být jako opakovaně využitelný ty data, které dávám do té datové cache z různých míst, tak aby zase to dávalo smysl. Tak. Dotazy ke cacheování, než půjdu dál. Jak volit správný klíče? No tak to je spíš konvence, jaký si určíte na ty klíče. No. O ničem jiným to není. A my třeba používáme konvence, že to je typicky, pokud je to zakešovaný objekt nějaký, tak je to název toho objektu, podtržítko, nějaký IDčko jeho, takovýhle věci. Ale jaký si zvolíte konvence, tak takový budete mít. Ideální samozřejmě pro ty neměnné věci, pokud to máte v konstantách, pro ty věci, kde to je skládaný, tak to zase mít na jednom místě centralizovaný. Ale nevím o tom, že by někde byly popsány nějaký rozumný konvence, které by byly všeobecně respektovaný. A jinak ještě na jednu věc si dejte pozor s tou datovou cache. A to je to, že vy tam jakoby zdánlivě dáváte ten jeden objekt, ale on sebou tahne celý ten svůj referenční strom. Jo? Takže vy, když tam třeba dáte, já nevím, nějaký strong typeovýho zákazníka, a ten zákazník má kolekci faktur a já nevím čeho všeho. A není to udělané přes weak reference, ale je to udělané přes tvrdý reference a je to všechno načtené v paměti. Tak se vám může stát, že si do té cache takhle natlačíte referenci na poměrně velký objem dat, který vám za sebe vytlačovat jiné věci z té cache a tak. Takže i s tímhle opatrně. Tak. Druhá věc, kterou jsem tam vlastně zmiňoval na tom prvním slajdu, byly databázové přístupy. Už jsme tady nějak naťukli, že to je jedna z drahých věcí, takže snažit se to cacheovat. Když už to nemůžu cacheovat, nebo samozřejmě nejenom, když už to nemůžu cacheovat, ale i v každém případě bych se měl snažit o optimalizaci těch databázových věcí. Ta problematika optimalizace databází na samostatnou přednášku, není moc teď šanci v té hodině to do toho dostat. Já bych vlastně zmínil jenom takové dvě věci. Jedna věc je, poruším tady své pravidlo a ukážu vám ještě jeden slide. Takováhle pyramida. Ta pyramida vám jenom říká, kde zacílit to svoje snažení ohledně optimalizace databáze. Úplně dole aplikace. To je to cacheování a to je to, aby ta aplikace se neptala na blbosti, který nepotřebuje, aby si netahala k sobě všechny data, když si má tahat jenom stránkovaný data, aby neagregovala u sebe a netahla si k sobě data, v nich vyhledávala, ale nechala agregovat a hledat na serveru a takovéhle věci. Hned nad tím je schéma databázový. Ono se to podceňuje nebo se tomu nevěnuje pozornost, protože většinou to si říkáte, že to databázový schéma je správně. Ale o to horší to je, když to databázový schéma není správně. Pokud nemáte rozumný databázový schéma, a teď nemyslím nějakou dokonalou čtvrtou normální formu nebo něco takového, ale já tomu říkám přirozenou míru normalizace a s tím, že
redundanci zavádějte do té databáze, až když se vám opravdu neosvědčí ta normalizovaná forma a potřebujete ten výkon a zjistíte empiricky, že tou normální formou ho tam nedostanete, tou normalizovanou. Takže aby vlastně ten SQL server na té další vrstvě, na té optimalizaci těch dotazů byl efektivní, tak on potřebuje mít v pořádku to schéma. No a ta další vrstva, ta optimalizace těch samotných dotazů, ta měla velký význam ve starších verzích SQL serveru. Dneska je to tak, že ten SQL server se vlastně mnohem víc jakoby přiklání k tomu, že to SQL je, že jo, deklaratorní jazyk, kterým říkáte, co chcete, ale ne jak to chcete. Takže on vlastně se snaží interpretovat ten váš dotaz, nejdřív pochopit, o co vám jde, jaký data se snažíte získat a moc jako nehledí na to, jak jste mu to zapsali, jestli to je subselectama, joinama, nebo jestli tam máte spojené tabulky prostě v klauzuli where a v klauzuli from a pak to ještě spojujete až ve where a takovéhle věci. Čím starší verze SQLu, tím víc jakoby to záleží na tom, jak to zapíšete. V poslední verzi 12 a tak už mám jakoby velmi dobrý zkušenosti s tím, že i velmi jaksi tupě napsaný dotaz on dokáže interpretovat správně. Takže v tomhle případě já už říkám, pište ty dotazy tak, aby byly především srozumitelný. A pokud máte dobře to schéma, tak potom ten SQL zpravidla to pochopí a teprve až když opravdu vidíte, že tam ten výkon není, tak se můžete snažit ten dotaz jako znesrozumitelnět tím, že ho budete optimalizovat. No a indexy, locking transakcí, po případě tunění hardwareu, jsou ty další vrstvy. Indexy samozřejmě byste mít měli, ale ukážu vám teď, jak třeba k takovým indexům jsem dostal. Znáte zřejmě database tuning wizard a takovéhle věci, které vám doporučují indexy. Víte základní pravidla, že na klastrovaném klíči, na primárním klíči, že jo, je index, že byste si měli vytvářet indexy typicky na cizí klíče a na takovéhle věci. Ale co vlastně ten SQL server v sobě má, jsou ještě takzvaný database management views. A jedno z těch velmi zajímavých použití těch viewček je nechat si vypsat od toho serveru, jaký jsou nejdražší dotazy, které na tom serveru proběhly, kolik stály, kolik lát se pouštěly a tak dále. A případně jaký indexy při tom vyhodnocování těch execution plánů tomu serveru chyběly. Přesněji řečeno, že on zkoušel vytvořit execution plán, ale v té cestě hledání toho execution plánu narazil na to, že by potřeboval index, který tam není. To ještě neznamená, že je dobrý nápad tomu ho tam udělat. A ukážu vám to na našem jednom produkčním serveru. Doufám, že to bude něco rozumného ukazovat. A ty management viewčka začínají si s DM jako database management a v zásadě já vám dám tady k téhle přednášce ke stažení potom tyhle ty dotazy, které tady uvidíte. Dá se to najít na webu, byť je tam spousta podob, které nejsou úplně potom čitelný, jasně a srozumitelný. Tady tohle ten dotaz, který já tady mám, je to o tom, že prostě spojí několik těch viewček dohromady. Jedno to viewčko říká, jaký jsou statistiky těch execution plánů, jiný říká, jaký jsou texty těch dotazů a takovéhle věci. Spojím to dohromady, pustím to. Omezil jsem to na jednu konkrétní databázi, aby se mi tam nepletly dotazy z více zdrojů. Mám tady 10 výsledků. Dostávám, jaký text dotazů, kolik trvalo jeho poslední spuštění v milisekundách a kolik z toho bylo jakoby skutečně toho běhového času, ten rozdíl, který tam je, je třeba, že to čekalo na zámky a podobné věci. Kolikrát se execution count, kolikrát se ten execution plán vykonal za tu poslední dobu, a kolik celkem to trvalo v milisekundách, všechny ty vykonání, kolik to trvalo worker timeu a tak dále. Jsou tam data o tom, kolik logických readů proběhlo, logických writeů a podobné věci. Takže například to, že si tady necháte vypsat, seřadit ty dotazy podle toho času, kolik to zabralo, tak máte dobrý
tip na to si zkontrolovat, co na tom vašem serveru, buď přes všechny databáze, nebo na konkrétní databázi, nejvíc trvá a na co se zaměřit. Ten první sloupeček je samozřejmě tady takový malej, ale když bych to vykopíroval, tak je to opravdu celý ten dotaz, zrovna v tomhle případě jako nejdražší je tam nějaký jednovteřinový report na té databázi, poměrně dlouhý. Funguje to i na SQL Azureovským. Nemusíte se bát, že by tam bylo nějaké omezení, které by vám neumožnilo to spustit. A druhý podobný dotaz tohohle z toho ražení je chybějící indexy. Zase, tahle podoba, která tady je, tak ta ten výstup dává tak, že v tom prvním, nebo v jednom z těch sloupců je, tohle je na který tabulce to je, a jakýmu nějaký jako indexu by tam došlo ke zlepšení a je tady přímo sloupec create index, který by vám přímo vygeneroval ten SQL kód toho indexu. Ale s tímhle s tím varuju, abyste to jakoby pustili, vzali těch prvních 10, který to ono označí, že tam chybí a vytvořili je do té databáze. V tom to není. Je to, indexy se musí hodně ladit, testovat, vyzkoušet, co to udělá. A je to spíš se podívat, jestli tam na první pohled nehlásí něco, co by vám trkne do očí. Jo, to jsem zapomněl, to tam vlastně má být. A dotazy. Pardon, teď jsem... Jo, jestli u toho indexu je poznat, odkud pochází ten dotaz. A v téhle podobě, tak jak já to tady mám puštěný, ne, ale ty data v těch management viewčkách jsou, takže když trošku zagooglíte, tak najdete takovou kombinaci toho selectu, která vám to řekne i po těch jednotlivých dotazech, jaký potřebovali indexy. Jinak mimochodem, asi jste si všimli na posledních verzích SQLu, i Management Studio, pokud pustíte dotaz a necháte si zobrazit execution plán, tak nahoře nad execution plánem se občas objeví doporučování přidání indexu, což je právě přesně ono, jo, že ono vlastně vám to, tu informaci pošle už do toho Management Studia. Tak ještě něco kolem databází. Pojďme dál. V rychlosti vám ukážu zase další takovou ochutnávku a to je volba vhodných algoritmů. Jenom prostě na demonstraci jsem si zvolil porovnání listu a dictionary a vyhledávání v datových strukturách a druhý srovnání je skládání stringů a string builder. Abyste viděli, že i na takových relativně primitivních operacích může dojít k velkým rozdílům a jak to potom třeba i diagnostikovat. Tak. Ta stránka na sobě nemá nic jiného než pár labelů, který vypíšou výsledky. Důležitý je ten code behind, tady se nemusíte tímhle s tím trápit. Ten code behind v zásadě, co to dělá? Mohl bych to demonstrovat klidně na nějaký konzolovce nebo na čemkoliv. Vygeneruje to 10 000 GUIDů nových, a uloží si je do listu a do hashsetu. Ten hashset je tady zvolený jenom prostě pro reprezentaci těch hashovacích algoritmů, které se používají, hashset, hashtable, dictionary. List je zase ten reprezentant těch sekvenčních algoritmů, jako je pole a podobný. Ještě tady je mezi tím na půli cesty, že ten vstupní data si seřadím, abych měl ty GUIDy v nějakým pořadí konkrétním definovaným. Tady tohle je jenom vygenerovaný, že budu 50 tisíckrát hledat v těch záznamech, v těch 10 tisících kusech a půlku z toho chci nový GUIDy, nějaký záznamy, které v tom zřejmě nejsou a druhou půlku ty, které v tom jsou, abych tak jakoby zase nasimuloval, jak to dopadá, když hledá něco, co v tom není a něco, co v tom je. No a pak je tady tři možné způsoby vyhledávání v listu, klasický contains.
jak funguje contains na listu. List ve skutečnosti uvnitř používá pole na uložení těch hodnot a contains sekvenčně prochází to pole, dokud nenajde ten správný výsledek. Když tam není, tak ho musí projít až do konce. No, když ten list do něj přidávám, tak on to pole postupně kopíruje do většího a většího pole. A to už jsou teď detaily. Binární vyhledávání, vyhledávání binárním půlením, tím, že mám seřazený to vstupní pole, tak vlastně to není sekvenční průchod, ale vždycky řízne to na půl a jestli ta hledaná hodnota je v té nižší půlce nebo vyšší půlce a takhle to seká na půlky, dokud nenajde tu správnou hodnotu. A poslední způsob, hashset, zase contains nad tím hashsetem, klasický hledání. Víte někdo, jakou složitost má hashset, hashovací tabulky? Konstantní. No, ten vnitřní princip velmi zjednodušeně řečeno spočívá v tom, že on spočítá tu pozici, na který se má nacházet ten prvek. No, on ji nedokáže samozřejmě spočítat úplně přesně, jsou tam nějaký modula, drobný posuny, na to teď není prostor, ale v zásadě konstantní. Pokud to teda pustím, tak uvidíte to 50 000 hledání v 10 000 kusech záznamů na listu, 7 milionů taktů procesorů, v binárním půlení 24 tisíc, na hashsetu 8,5 tisíce. Takže poměrně jakoby drastický rozdíly, který vám potom na větších datech můžou opravdu způsobit podstatné problémy. To samý ukážu, ten string builder, tam asi není na tom kódu co vysvětlovat. Je tam 100 tisíc skládání textu, je tam prostě vytváří se string, který postupně po jednom se zvětšuje až do velikosti 100 000 znaků. Jednou je to přes skládání, po druhé je to přes string builder. Pokud to pustím. Tak jsme na 15, 16 milionech taktech vůči 1800 taktech. Takže obrovský rozdíl. V čem tam je ten největší rozdíl na stringu? Dělá furt novej a novej a musí to kopírovat. Takže pak třeba už, když ke konci, tak kopíruje 100-kilovej 99 999 znaků a tak dále. Prostě poměrně velký bloky paměti kopíruje. Samozřejmě ten dotnet v sobě má potom už nějaký optimalizace na heapu a tak, ale v zásadě takovýhle rozdíly opravdu drastický očekávejte na masivních skládáních. No a co vám chci ukázat, je ENS Performance Profiler. Performance Profiler je obecně, jeden z Performance Profilerů je vestavěný ve Visual Studio. Já jsem si teda osobně oblíbil ten ENS Performance Profiler od Redgateu, který teda není bohužel zdarma, ale pokud neladíte úplně každý den, tak je tam plně funkční trialka, myslím na 30 dnů. Pokud ladíte každý den, tak se vám vyplatí to koupit, ono to zase tak strašně drahý není. A v zásadě on je strašně primitivní, v tom je ta jeho síla. Řeknete, co chcete spustit, jestli dotnetovej prostě nějaký exáč, na IESku aplikaci, na Expressu aplikaci, na tom Cassini web development serveru aplikaci a tak dále, spoustu možností. Já tady tohle to mám na Expressu, pustím to, on si v tomhle případě odstartuje vlastní instanci toho Expressu, pustí na ní tu aplikaci, otevře mi ji tady někde do browseru a sbírá data. Ale dost jakoby invazivně probíhá to sbírání, takže v tu chvíli ta vaše aplikace se dost drasticky zpomalí. V tu chvíli nemá smysl měřit časy, ale relativní časy. Ne absolutní, ale relativní. Takže já když půjdu tady třeba do nějakých těch třeba ty sort, to, ne sort, ale search se to jmenuje. Tak na tom performance profileru je vidět tady na začátku spuštění toho Expressu, že mu něco zabralo a teď už tady nabíhá ten request. Necháme si ho doběhnout. Snad už nebude dlouho trvat.
To je dneska nějaký línější. No tak. Jo, už to spadlo. Jo, takže teď to můžu stopnout. V zásadě bych to mohl nechat i běžet, já to stopnu, ať nás to tady nezdržuje. A teď si vlastně tady na té časové ose vyberu ta část, která mě zajímá. A on mi vlastně pod tím ukazuje jednoduchou analýzu toho vlastně, co se tam, kde ten program strávil nejvíce času. Je to samozřejmě stromový spouštění toho callstacku, toho běhu toho programu a ukazuje mi tady červeně, že na té metodě oninit, kde já jsem celý ten svůj kód umístil, 84% času strávil v té metodě oninit. Takže já si na ní třeba kliknu, pokud ji chci vidět. A tady dole, pokud to mám samozřejmě takhle na stejném počítači, mám tam PDBčka, mám tam symboly, tak mi ukáže i zdrojový kód. Můžu si ho tady takhle roztáhnout trochu. Nevím, jestli bude takhle zvětšit. Ne. Jo? A na tom zdrojovém kódu vidím pro každou řádku zvlášť, kolikrát ta řádka byla spuštěná, kolikrát tam ten kód běhový byl, kolik se na ní průměrně strávilo času v procentech. Takže když bych to tady projížděl dolů, tak tady za chviličku uvidím, že mi tady vyskočí 84% na tady tom contains, který 50 000krát běžel a 84% času celkovýho toho shotu, který jsem si vybral, tak na tom strávil. Jo? Takže pomocí tohohle z toho můžete nad svojí aplikací, nedoporučuji teda samozřejmě v produkci, ale je to vývojářský nástroj, vidět, analyzovat, jednak kolikrát se vám tam co spouští, jestli tam nemáte někde nějaký zbytečně opakovaný volání, například si myslíte, že něco je cacheovaný a zjistíte, že pětkrát za ten request se vám tam vyzvedávají data z aplikace, anebo jestli tam na něčem je trávený hodně času. Tady se dají se sbírat, i já jsem to myslím neměl zapnutý, ani jsem tam neměl žádný takový dotazy. Mimo toho CPUčka to umí sbírat ještě databázové dotazy a komunikaci se souborama. Kolik jste četli, zapisovali na souborech. Tak. Dotazy k tady tomuhle profilingu. Přiznám se, že nevím, ale budou to nějaký $100, si myslím. Jenom to svoji jednoduchost, jinak vlastně jako funkčně ne. Ty samý data zjistíte i z Visual Studia, akorát, že tohle, mně se to líbí, že se to vlastně velmi přehledně ukáže, a rychle se dostanete k tomu výsledku a dobře se to i předvádí. Ano. Jo. No, my jsme třeba pomocí tohohle z toho měřili aplikaci, která dělá úplně celá dělaná na Windsor Castle, kde vlastně poměrně hodně rozsáhlá aplikace to byla. A zjistili jsme, že třeba úplně v drobných chybách té konfigurace toho Windsor Castle, tam bylo, že na úplně primitivních requestech dělal jenom ta inicializace všech těch kontejnerů a všeho 90% času. No, protože třeba to neměl ani žádný kód a třeba to bylo jenom blbě nastavený, že se ty kontejnery a všechno vyhodnocovalo pro každý i statický request a takovýhle věci. Jo. Takže myslím si, nevím, jako neznám ten váš konkrétní scénář, ale i to dependency injection, ten IOCčko jsme tímhle s tím ladili a všechno se v tom ukázalo. Zkuste to. Ta triálka je jakoby plně funkční, nemá žádné omezení, nebo já si toho nejsem vědom, myslím, že jsem to i používal chvíli jako triálku a ukáže vám to ty výsledky.
A buď to tam bude, nebo ne. Tak, poslední blok, na který nám zbývá 5 minut, zase prostě jenom takový ochutnávky bych vám chtěl dát, je, jak optimalizovat request jako takovej. To znamená tu trasu přenosovou mezi klientem, browserem, aby se tam přeneslo co nejméně dat a co nejméně requestů se udělalo. V zásadě jde o to, že každý request, který se tam dělá, tak má poměrně velkou režii a navíc, že browsery mají různý omezení, kolik requestů paralelně jsou ochotný spustit vůči jednomu serveru, takže pokud ve stránce máte 1000 obrázků, tak se vám budou tahat po takových prapodivných blocích a tak. A ukážu vám tím, že nám zbývá relativně málo času, ten hlavní nástroj, který na tohle je dobrý, a to je eSlow. Je to doplněk do Firefoxu, do Chromu, do všeho možného, který funguje i lokálně, i na produkčním webu. A udělám vám takovouhle analýzu jakoby z hlediska těchto z těch performance prvků. Takže já když napíšu třeba www.yahoo.com a pustím to eSlow, který tady mám, tak on zanalyzuje, je to takový něco jako best practices analyzer, tak jak i Microsoft dělá různý best practices analyzery na SQL, na nastavení Windows serveru a všeho možného. Tak tohle je takový best practices analyzer, který vám udělá score a posoudí vám ty jednotlivé takové optimalizační techniky z pohledu toho, co je vidět ze strany klienta, jestli tam je hodně nebo málo requestů, jestli používáte CDN, jestli máte správně minimalizované obrázky, jestli tam máte správné nastavení kešovacích hlaviček a všeho možného. Je to velmi dobrý studijní materiál pro inspiraci, když si to pustíte na svém webu, co vám to řekne za výtky. Ne všechno samozřejmě je aplikovatelný, ale určitě takový dobrý vodící prvek. A když bych měl zmínit některé ty techniky, jenom zase jako ukázku, tak třeba image sprites, CSS sprites, kdo víte, co to je? Sprity. Super, skoro všichni. A zase, když bych to měl jenom v rychlosti říct, tak problém by byl, kdyby nebyla použitá technika těch image spriteů, tak třeba tady každá ta ikonka by se tahala samostatně requestem a bylo by to spousta drahých requestů na ten server. Tím, že Yahoo to má nasprajtovaný dohromady a teď já tady nevím, jestli se mi podaří rychle najít ten správný obrázek mezi tou haldou všeho možného, co tady je. A tohle už není Yahoo. Ještě ke všemu je to nakešovaný, tak já to zkusím takhle protočit. Jo, tohle jsou třeba sprajty. V jednom obrázku oni vlastně dají, tohle je krásný sprite. Oni do jednoho obrázku, do jednoho PNGčka, na spousta ikonek, spousta různých jakoby, obrázků, které samozřejmě musí být technologicky příbuzný, že jo, nemůžete tam dát fotku k PNGčku, protože by samozřejmě už tam se ztrácela trochu ta výhoda té optimalizace. Ale typicky na tyhle ty mrňavé ikonky nebo na různé efekty, jakože jednou je ta ikonka šedá, jednou zelená a tak dále, se to perfektně hodí. A používá se to potom v tom webu tak, že vlastně vy uděláte jenom výřez z toho obrázku. A jako rychlej příklad. Jeden velký obrázek tady mám s barevnýma ikonkama, s černobílejma ikonkama, pak je to nasprajtovaný na jednotlivý odrážky a jezdím přes to myší. Ve zdrojovém kódu je to v zásadě o tom, že vy vlastně v tomhle případě se tam posouvá ten obrázek na pozadí pomocí nějakého průhledu, který tam je jenom vidět na ten obrázek. Takže měníte background position těch jednotlivých prvků a ten průhled do toho obrázku zůstává jenom ta viditelná část. Když už jsme u těch obrázků, tak tam se používají ještě dvě další techniky. Jedna technika je embedování obrázků do dat. To vypadá potom takhle, kde vlastně v SRC máte
přímo jakoby Base 64 enkodovaný ten obrázek. To zaenkodování to vám na webu spousta služeb udělá. A zase tím ušetříte na mrňavých obrázcích, tím ušetříte requesty, ale zase nemůžete reusovat ty obrázky moc dobře. Maximálně byste je měli v nějakém CSSku. No, takže tady tyhle 4 obrázky já je mám embedovaný. Další věc, která se docela hodí, je optimalizace obrázků samotných. Na to se používá třeba SmashIt služba, který jenom prostě nauploadujete svoje obrázky. Já jsem si tady zvolil z našeho webu screenshoty ze stránky reference. Je jich tam docela dost těch screenshotů. Pokud je takhle tam nahrnu, teď jsem na pomalý konektivitě, tak on veme každý ten obrázek a prožene ho prostě, že jo, JPEGy mají u sebe různý exify a i PNGčka, prostě je spousta zbytečných hlaviček, které se nepoužívají a spousta bordelů. A on to nestrátově očistí ty obrázky a řekne vám, že třeba na těch mých obrázcích, kterých dohromady bylo, nevím, když je to 13%, tak jich mohlo být 3 mega, tak 235 kilo na tom ušetřil. Což není úplně zanedbatelný. Takže tohle je zase možnost, jak trošku si pomoci. Potom určitě doporučuji zapnout HTTP komprimaci, komprimaci HTTP přenosů. Dobrá zpráva je, že na ISQ 7.5 a vejš už je automaticky zapnutá i pro dynamický content. Na starších verzích je jenom pro statický. Zapíná se to jinak vlastně z webkonfigu jako takovýho, kde je v sekci System Web Server je URL Compression a Do Dynamic Compression a Do Static Compression. Jo. Zase třeba na textech jsou to obrovský úspory. HTML samotný je taky textem. Že jo. Prostě zazipovat to, typicky se to zipuje, tak ušetříte spoustu na té přenosové trase. Samozřejmě malinko zatížíte na straně serveru to, že se to musí komprimovat. Malinko zatížíte na straně klienta, že se to musí dekomprimovat, ale jsou to naprosto zanedbatelné čísla. No a poslední, a to je jenom opravdu, že chci, abyste věděli, že to existuje, v ASP.NET bundling a minification. Nemáme tady, teď už přetahujeme lehce, tak já ukážu už připravený projekt, který to v sobě má. Klasika je, že někde v headu prostě linkujete do té vaší stránky skripty, linkujete kaskádový styly a tak dále. Ty skripty můžou mít v sobě spousta komentářů, všeho možného. To samé ty styly nemusí být úplně optimalizovaný. Ten System Web Optimization Framework, který je ve stažení jako NuGet balíček, tak nedělá nic jiného, než že se vás nechá zaregistrovat ty skripty a potom, když je posílá na klienta, tak vám umožní spojit několik skriptů dohromady, což v některých případech je vhodný, některých ne, a spojit několik teda CSS-ek taky dohromady a minimalizovat je. To znamená, vyháže všechny whitespacy, vyháže komentáře. A některý ty, a to myslím, že zrovna tenhle ten System Web Optimization nedělá, některý dokonce dokážou poznat a vyházet jako unreachable kód. No, v praxi to pak vypadá tak, že v té stránce samotný ty linky na ty skripty jsou jsou v podstatě dělaný na straně serveru, je to i verzovaný, takže když by se vám změnily ty skripty nebo ty kaskárový styly na straně serveru, tak vám to tady zajistí na správný verzování. A v tom Fiddleru je to vidět jako... to šlo někde mimo. To je jedno. Ve Fiddleru to teď nebudu tady vás s tím zdržovat. Tak, dotazy, než si poběžíte na party, všichni doufám jdete. Ano. Ano. Plně předkompilovaný používáme v
posledních verzích, teda Visual Studio 12, 13 se to dělá pomocí toho web publishingu, takže předkompilovaný včetně toho markup kódu, případného kompletně zkompilovaný používáme. Ano? Nevíte náhodou o nějakém toolu, který by právě vytvořil ty stripy, ale je to docela složitý. Jo, Microsoft dokonce v jednu chvíli zvažoval, že to bude součástí .NET frameworku, nebo pak že oni z toho dělají různý ty nugety, ale když zahledáte v historii a necháte se vyhledat nějaký ASP.NET CSS sprites, tak na vás vypadne takový proof of concept Microsoftu, kde oni mají připravený přímo ASP.NET kontroly imageový, kde vlastně akorát něco jako kdybyste, něco jako jsou validation groupy, tak vy si dáte obrázky do nějakých image group a on z toho potom vygeneruje ty sprity. No, tam průšvih je v tom, že málo který ten tool za vás dokáže poznat, co smí dát k sobě. Jo, co jsou ikony stejného charakteru, aby vám tam neplácnul k tomu nějaký fotku a tak. No. No. Takže jakoby něco existovalo od Microsoftu, ale nakonec to neudělali z toho release. No. Najdete to v pohodě na webu. Ještě někdo? V tom případě pro dnešek vám děkuju za pozornost a zvu vás na svý zejtřejší přednášky v sekci ezoterika. Tak ty budou netechnický nebo takový organizační. A dneska děkuju a pokud máte někdo další dotazy, tak jsem tady k dispozici. A jinak budu na party chvíli.